je jedna, no tak vydat. Takže krásné pohlání za tohle. A to ta třída E1 bývá nejlépe obsazená mezi historiky, takže to je možná docela cenění pohárek. Taky ne. Co domácí návodní? Mně se to tady vždycky líbí, ale ten pátek byl jako extrémní, když jsme neměli, co to bylo cítili, tak nějak jako inteligentně a dneska už to jsem to osychalo až na ten rozměr, takže to bylo. Hlavně se stíli. Právě, no, kolegové s favoritem byli rychlejší jako výrazně než my a podle se to pojádce na stranu, takže doufám, že jsou v pohodě. My jsme to tak nějak napletli, že? Máme tady Mirka Juna a Zdeňka Šímu. Ti právě v té třídě E1 obsadili stříbrnou cíčku.